Sezona už je v nějaké části, ještě nás čeká samozřejmě ta větší, ale jak probíhá a co tě případně čeká? Takže tahle sezóna si myslím, že bude, doufám, pro mě dobrá. Už mám za sebou asi 10 startů v zahraničí a doufám, že to bude dobrý, protože minulou sezónu jsem vlastně prodělal infekční mononukleózu, takže ten návrat byl pro mě hodně těžký. Uvidím, jak se to bude dál vyvíjet v sezóně a uvidíme. A u infekční mononukleózy většinou je pak člověk unavený, že dlouho má zvýšenou hladinu bilirubínu, takže upravil jsi kvůli tomu nějak svůj trénink před touhle sezónou? Neřekl bych ani úplně trénink, ale spíš trošku ty dávky ze začátku byly menší, musel jsem opatrně, protože ta imunita byla hodně oslabená a takhle, takže celkově to bylo takový mírnější, no. Takže uvidím, jak to letos bude, ale budu se snažit, že to bude to nejlepší, co jsem teďkon jako mohl dokázat. A je nějaký ještě další třeba předsevzetí, že si sjedeš nějaký lepší fisový body nebo něco takového do toho nového roku? No, tak do nového roku jako nevím, ale snad to půjde, no. Doufám, že abych se hlavně dostal na příští rok do reprezentace. Takže jak probíhá ta současná sezóna? Je to vlastně, nejsme ještě ani v polovině. A co tě vlastně v té následující části čeká, jak se na to těšíš? No, tak moje sezóna právě probíhá v Rakousku, protože jsem nastoupila od září na rakouské gymnázium a vlastně dá se říct, že celou lyžařskou přípravu zatím mám tam. A jinak doufám, že bude dobrá, já se těším. Zatím to je první rok v juniorech, tak uvidíme, co nám to přinese. Máš tam nejen přípravu, ale zároveň nějaké závody, takže jak třeba se potkáváš s nějakýma Rakušankama na těch závodech, jak probíhá konfrontace tvých výsledků proti jejich? Jo, závody už jsme taky odjezdili, ale zatím jich nemám moc a jak říkám, zatím jsem první rok v juniorech, takže ještě ty výsledky nejsou nejlepší, ale doufám, že se zatím budu nějak zlepšovat a přiblížím se jim. A je nějaké ještě další předsevzetí třeba do nového roku, že si sjedeš nějaké fisové body nebo něco podobného? Tak předsevzetí, určitě bych se chtěla zase nominovat do reprezentace a pro první rok asi být co nejlepší. Tak, sezóna už nám nějakým způsobem probíhá, už je to rozjeté, de facto zastavit se to skoro nedá, ale jsme na konci roku, takže jak probíhá sezóna, jaké jsou předsevzetí do toho zbytku sezóny 2016? Zatím probíhá tak, že je to dost nabitý, už mám za sebou asi 15 startů. Zatím to bylo takový dost hektický, že jsme byli furt v zahraničí a byla velká konkurence. A těším se hlavně na to, až se začne lyžovat v Čechách, protože to neustálé sezení v autě už mě štve a už se těším na pořádný český svahy a na český závody. A je fakt, že vlastně nebyl sníh v České republice, nebo prakticky skoro nikde, takže se trénovat nedalo. Ono zaprvé to ušetří, že jo, nejen to cestování, ale i peníze. Jaké je tvoje nejoblíbenější středisko? Moje nejoblíbenější středisko je určitě v Rokytnici, protože tam jsem vyrůstal a to je prostě můj domov. A mrzí mě, že se tam teď nelyžuje ani přes Vánoce. A už je to několikátou sezónu za sebou a je to fakt smutný. A chtěl jsi někoho pozdravovat? Pozdravuju všechny moje kamarády ze školy, ve škole, všechny holky a Edu hlavně. Takže sezóna už nám probíhá, čeká nás ta druhá část, že jo? Je možná čas na to také bilancovat. Ty jsi tady před chvílí jel s číslem, myslím, 19, nebo nějakým takovým jako hodně vysokým, jo. Viděl jsi ty legendy. Chceš se taky jednou asi stát legendou, že jako by Boba Zeman, Míla Sochor, ale i ti mladší kluci? No jako stát se legendou by bylo určitě pěkný, ale jsem první rok junior, takže prozatím se budu soustředit na to se jakoby uplatnit v té dospělé kategorii a zajíždět co nejlepší výsledky, no. A když jsi zmínil, že jsi vlastně prvním rokem junior, přišel jsi do téhleté, dá se říct, i funkční party, protože parta českých juniorů je za dlouhá léta úplně ta nejlepší, jaká kdy byla. Takže jak tě kluci přijali? Nedělají si z toho nějaký alegrácky nebo něco podobného, nebo nemusíš jim nosit lyže? Ne, tak já se s klukama znám už od žáků z reprezentace a myslím, že spolu vycházíme jako dobře a je to pěkný tým, jako no. A jak tedy teď ještě probíhá ta sezóna? Pro tebe kolik jsi měl startů a co tě ještě čeká? Vlastně mám 8 startů v Itálii, jako v listopadu a v prosinci na začátku
A teda teď přijde hlavní část sezóny, kdy se budu snažit tady u nás na českých závodech si ty FISové body sjet co nejlepší a snad se dostat i do reprezentace a pokračovat dál. No. Tak a máš něco, co bys chtěl vzkázat národu a světu? Chtěl bych hlavně pozdravit Honzu Skořepu a Patrika Bence, moje obrovský kamarády, a přeji všem šťastný nový rok a spoustu úspěchů.